armádní letoun Tu-154 s 92 lidmi na palubě. Zřítil se nedaleko Soči do Černého moře poté, co zde během mezipřistání dotankoval palivo. Podle ruských médií už pátrací týmy objevily trosky letadla. Čtverečních mořské plochy prohledávají 3000 lidí. V akci jsou vrtulníky, lodě i potápěči. Všichni pracují i po setmění, byť naděje, že někdo mohl neštěstí přežít, je nulová. Trosky rozeseté po velké ploše podle ruských médií mohou svědčit o tom, že se letoun rozpadl ještě před nárazem na mořskou hladinu a spekulují proto o výbuchu na palubě. Oficiální místa možnost teroristického útoku zatím nepřipouštějí. Na daný moment my už obnaružili řadu fragmentů těl, mnohé z nich mohou být opoznané, no более детальную информацию, ну точнее завтра к утру, когда эти тела будут подготовлены для транспортировки мостов. Na palubě zříceného stroje bylo 92 lidí, 8 členů posádky, 9 novinářů, zaměstnanci ministerstva obrany i soubor alexandrovců. Příbuzní oběti zveřejňují na sociálních sítích poslední vzkazy od svých blízkých. Zpěvák Alexandr Šutko poslal své přítelkyni fotografii, na které nastupuje do letadla, se vzkazem, že do oslav nového roku bude doma. Stroj Tupolev 154 pilotovala zkušená posádka. Letěl z Moskvy do syrské Latakie s mezipřistáním na letišti Adler u Soči. Po doplnění paliva letoun v 5.27 ráno místního času opět odstartoval. Pilot přijal od dispečerky údaje o dobrém počasí. Pak už se ale nepřihlásil. Ruský prezident Vladimir Putin vyhlásil na pondělí státní smutek. Bude provedeno tchetelné rozhledání příčin katastrof. I zdělané vše dla toho, aby pokazat podděžku sěmím pohybších. Na palubě zříceného stroje byla také zakladatelka humanitární organizace Spravedlivá pomoc Jelizaveta Glinkovová, známá jako doktorka Líza. V Rusku byla populární, před 2 týdny dostala za svoji práci vyznamenání od Vladimira Putina. Pátrací týmy u pobřeží Černého moře pracují i po západu slunce. Hledají černé skřínky. Záznam zvuků z kabiny bude podle vyšetřovatelů klíčový pro určení příčin neštěstí. Doplnitelně v rajon katastrofy napraveno 6 korablí sudov Černomorského flotu. Телеуправляемые глубоководные аппараты и 63 водолаза. Еще 50 водолазов в ближайший час будут доставлены в район авиакатастрофы с других флотов. Ruské televize v reakci na tragédii ruší zábavné pořady. Vlajky na úřadech budou v pondělí spuštěny na půl žerdi. David Miřijovský, Česká televize. Tupolev Tu-154, který dneska havaroval, byl v provozu od roku 1983. Ve službách ruského ministerstva obrany nalétal 6700 hodin. Podstoupil 3x generální opravu, naposledy před 2 lety. Ruské úřady tvrdí, že životnost stroje je zhruba 40 let. Samolet Tu-154 vojenotransportné aviace Minobrany Rusie upravoval se opatným pilotem Volkovým Romanem Alexandrovičem. Roman Volkov, letěk prvního klasu. Obecný nalet sestavil okolo 3500 hodin. Třímotorový proudový Tu-154 je vůbec nejčastěji používaným dopravním letadlem sovětské výroby. Vznikl v 60. letech a pravidelně začal létat na počátku let 70. Vyrobilo se víc než 1000 kusů. Cena za jeden je v přepočtu víc než 1 miliarda korun. Dlouhá léta tento typ užívaly i československé aerolinie. A do konce roku 2007 měla 2 letouny i česká armáda. Letadlo je to spolehlivý, prostě bezpečný, umí to, co umí a je konstruovaný na provoz v podstatě v primitivních podmínkách. Nejtragičtější nehoda tohoto typu Tupolevu se stala v polovině 80. let nad Uzbekistánem. Nepřežilo 200 lidí. Nejznámější havárie pak nese letopočet 2010. U Smolensku zemřela skoro 100 Poláků, včetně prezidenta Kačinského a vrcholných představitelů státu a armády. Stroj havaroval i v Československu. Nezdařené přistání Aeroflotu v Praze si v roce 1973 vyžádalo 66 obětí. V Rusku je zpravodaj Českého rozhlasu Martin Dorazín. Podle ruského ministra dopravy je předčasné mluvit o nějakém možném teroristickém útoku. Ruská média ale spekulují o výbuchu na palubě. O co tedy svá tvrzení opírají? Především jde o to, že letadlo se z dosud nezjištěných příčin rozpadlo už ve vzduchu. 7 minut po startu z letiště v Adleru u Soči. Charakter dopadu trosek letadla svědčí podle ruských médií o tom, že letoun se nerozbil v důsledku dopadu na vodní hladinu, ale už předtím a musela tam nastat nějaká mimořádná situace. To ovšem znovu vrací do hry verzi o výbuchu na palubě letadla.
píší ruská média, mluví se hodně o tom. Vyvrací to naopak letová mapa, protože Tu-154 startoval z vojenského letiště u Moskvy s mezipřistáním plánovaným v Mozduku v severní Osetii. Tam ale bylo špatné počasí, takže z těchto důvodů muselo přistát v Soči v Adleru. Čili to vyvrací verzi o nějakém plánovaném teroristickém útoku, nicméně to potvrzuje spíš ty verze o technických příčinách tohoto do starého letadla. Jak už zaznělo, většina obětí patří ke známému ruskému armádnímu souboru Alexandrovci. Na palubě bylo celkem 64 jeho členů. Tragédie hudebního tělesa v historii. 60 členů ruského armádního souboru známých Alexandrovců zahynulo při leteckém neštěstí. Při pádu armádního speciálu do Černého moře u Soči zemřelo 92 lidí. Kromě zpěváků také novináři, vojáci nebo známá humanitární pracovnice. Prezident Vladimír Putin vyhlásil na zítřek státní smutek. Ruské úřady už vyloučily, že by pád letounu způsobil terorista. Soubor, který v tomto složení už neuslyšíme, před sídlem Alexandrovců v Moskvě se hned po oznámení zprávy o tragédii začaly vršit květiny. Všichni jsme ten ansábl milovali, velmi jsme si ho cenili. Jsou to naši bratři, přátelé, kolegové, ať odpočívají v pokoji. Speciál ministerstva obrany vylétl brzy ráno z Moskvy. V Soči přistál, aby natankoval palivo, pak měl pokračovat na vojenskou leteckou základnu v Sýrii. Alexandrovci tam měli povzbudit ruské vojáky, kteří společně s Asadovou armádou bojují proti ozbrojené opozici a Islámskému státu. Jen 2 minuty po vzletu se ale letoun ztratil z radaru. Kilometr a půl od černomořského pobřeží se v hloubce 70 metrů našly trosky trupu letadla Tu-154. Záchranná operace pokračuje. Nasadili jsme 4 lodě, 5 vrtulníků i drony. Do záchranných prací se celkem zapojilo na 3000 lidí. Záchranáři ale vytahují z moře jen mrtvá těla. Šance, že někdo mohl nehodu přežít, je téměř nulová. Chci vyjádřit hlubokou soustrast rodinám našich občanů, kteří zemřeli při letecké havárii. Uděláme vše pro podporu pozůstalých. Na palubě byla také šéfka dobročinné nadace Spravedlivá pomoc Jelizaveta Glinková, známá pod přezdívkou doktorka Líza. Pomáhala civilistům ve válkách v Sýrii a na Ukrajině i lidem postiženým živelními pohromami. Jsme na straně míru, dialogu a spolupráce se všemi lidmi. Soustrast Rusku už vyjádřili i nejvyšší čeští představitelé. Matěj Sviták, Televize Nova. Příčiny havárie už zkoumá speciální vyšetřovací komise, kterou řídí přímo premiér Dmitrij Medveděv. Vyšetřování sleduje kolega Matěj Sviták. Matěj, už víme, proč letoun spadl. Dobrý večer. Experti se zatím přiklánějí k verzi, že příčinou havárie byla technická porucha. Ta se zřejmě projevila ve chvíli, kdy se letoun pokoušel nabrat výšku. Chyba zkušených pilotů je málo pravděpodobná a v době vzletu také panovalo dobré počasí. Havarovaný letoun měl za sebou už velmi dlouhou 33-letou službu. Během ní prodělal 3 generální opravy, tu poslední před 2 lety. Letounu typu Tu-154 bylo vyrobeno celkem přes 1000 kusů. 39 jich skončilo smrtelnou havárií. Jednou z nich byla i ta, při které zemřela delegace polských nejvyšších státních představitelů u Smolensku. I tentokrát byly oběťmi slavné osobnosti. Na portrét Alexandrovců se podívejte v reportáži. Ruský armádní sbor Alexandrovci začal fungovat roku 1928. Původně měl pouhých 12 členů a vedl ho zakladatel Alexandr Vasiljevič Alexandrov. Jehož učitelem byl český dirigent a sbormistr moskevského velkého divadla Oldřich Havránek. Postupem času se rozšířil až na 300 členný ansámbl. V sovětských letech se z něj stal nástroj kulturní propagandy Kremlu. Aktuálně měl 186 členů. Leteckému neštěstí se vyhnuli 3 hlavní sólisté. Mezi nimi i Vadim Ananiev, kterému se narodilo dítě. Ananiev se souborem mnohokrát vystupoval i v Česku. Po boku Alexandrovců vždy vystupovaly ty největší pěvecké tuzemské hvězdy. Pana Gota, zpráva o pádu letadla s členy Alexandrovců hluboce zasáhla a vzpomínku na společná vystoupení by si rád uchoval ve své mysli. Já na ně vzpomínám vždycky jenom dobře, protože je to ojedinělý soubor, který opravdu je originální a
jsou to naprostí profesionálové. Informace o smrti třetiny bezmála 200členného souboru zasáhla i Michálu Noskovou. Ta z Alexandrovci vystupovala nejen v Čechách, ale i v zahraničí. Nikdy to nebylo tak jako takové to, že bych byla interpret, který přijel a zaspívá, ale vždycky třeba v Bělorusku, když jsem přiletěla, tak tam těch 100 mužů stálo a tleskalo a myšička naše přiletěla a budeme zpívat. Alexandrovci měli naplánované na příští rok evropské turné a v květnu měli přijet i do České republiky. Michal Čoudek, Televize Nova.